16. ročník celorepublikové noci kostelů vyzval věřící, ale i nevěřící k návštěvě duchovních míst, nezávazné přiblížení se a setkání s křesťanstvím. Přes 1800 duchovních stánků odhalilo svá tajná zákoutí a sakrální umění. Program je v každém kostele individuální, pořadatelé se ovšem zaměřují na zpřístupnění neveřejných míst, prohlídky chrámů s výkladem, bohoslužby, poslech duchovní hudby, tiché modlení a rozjímání. Kostel Nanebevzetí Panny Marie ve Vyškově otevřel své brány přesně pro tyto účely. Nabídl navíc výstavu papežských misijních děl a koncert v podání manželů Maňáskových. Thank you.